Vstávej, dobré ráno. Musíš do školy. Dneska, mami, teď je neděle. Ne, Hanko, dneska není neděle, dneska je školní den. Tak, hop, hop, z postele. Já vůbec nevím, že to na mě zkouší skoro každý ráno. No, tak teda, dobře, já se oblíknu, ale budu potřebovat jiný tričko. Co to je, že bych tohle tričko měla už předtím na sobě? Mami? Mám ještě jiné tričko, už nemám žádný čistý tady. Ne, Hanko, já jsem tvoje věci ještě nevyprala. Oh, ne, mami, ale já takhle nemůžu do školy, teď je to celý špinavý. A já nemám co na sebe. No, tak to bude muset jít takhle, počkej, trošku tě to setřu, já doufám, že to půjde. Mami, teď je to ještě horší, podívej na to, takhle nemůžu jít do školy. Hanko, ale tak si můžeš půjčit něco ode mě. Možná to bude trochu malý, ale můžeš to vyzkusit. No, tak to je teda skvělý nápad. Určitě bych se do toho vešla, do tvých dětských věcí. No tak Hanka teda ale stala špatnou nohou. Hani, vem si svačinu. Něco takového nepotřebuju. Čau. No tak Hanka je teda ale pěkně naštvaná. No to jo, já myslím, že ta puberta s ní tady ale pěkně cloumá. A podívej, tamhle je Hanka. Podívej, je nějaká naštvaná. Dobrý ráno. Tak co, máte někdo nějaký dobrý zprávy dneska? No, Hanko, máš něco na triku, ty jsi to neviděla? Jo, jasně jsem to viděla, Pio. Samozřejmě jsem to viděla. No, tak promiň, tak já myslela, že jsi z toho nevšimla. To není žádný problém. Ale to není žádný problém, Hani, já mám taky leckdy něco na triku. To není zas tak hrozný. Ahoj, Janko, dobrý ráno. A teď ne, Filipe, nemám na to náladu. Udělal jsem něco? Ne, ale uvidím se později. Hanko, nemůžeš přece takhle si tvůj náladu vybíjet na všech dookola? No, já myslím, že si Filipa teda pěkně odbyla, byla na něj zlá. Ale prosím vás, mi nemáte co říkat, uvidíme za chvíli ve třídě. Tak já teda nevím, co s Hankou je, ale... Je teda pořádně naštvaná. Ach, že se nestydíš, jak to chodíš dookola. No tak já se stydím spíš za to, že jsme příbuzní. No tak když už se ani neumíš pořádně obléknout v čistém. No tak já nemám plnou skříň věcí tak jako ty. No tak co se stalo tobě dneska ráno? Dobré ráno, tak se trošku zasněj. Ne, paní milá, vaše nálada je někdy tady na každého, ale dneska ne. Oh je, no tak to vůbec nezní dobře. A tady poslední žáci se nám taky došnečili do třídy. A prosím vás, teď ještě ani nezvonilo. Oh, no tak Hanka je teda dneska pěkně v ráži. Tak a už můžeme začít vyučování. Good morning. Tak bohužel jsem na dnešek nic nepřipravila a proto budeme diskutovat. Můžu navrhnout téma? No, můžeš, ty jsou ale v angličtině. Alright, today's topic is clothes and Hannah's clothes are dirty. Ty jsou, musíš to opravdu zmiňovat? To je o tebe, milý Filipe, ale já myslím, že už je mi to jedno, už toho nechám být. No, tak já myslím, že jako tvůj kluk tě musím ochraňovat. Hej, Becky, co kdyby jsme s Hankou šli dneska do města odpoledne? Možná bychom ji mohli trochu rozptýlit. No, to není špatný nápad. Možná by si mohla i něco pěkného na sebe koupit. Tak já se tady podívám na internetě, jaký obchody jsou otevřený a jak dlouho. No, dobře, tak jdi tady sám do města. Tady máš 200 euro, ale ne, že koupíš jenom jednu věc. No, to je od tebe hrozně milý. A já vím, že to je hodně peněz. No, ale tak už jsi dost velká a já vím, že se na tebe můžu spolehnout. A peníze naspátek dones. A chcete určitě jít do tohohle obchodu? Tam je všechno hrozně drahý. No, tak já si taky nejsem jistá, já taky nemám tolika peněz. Ale můžeme se podívat, ne? No, koukání nic nestojí, já jsem v takovém obchodě ještě nikdy nebyla.
Vítejte v našem módním butiku Elegance. Vy jste tu poprvé, že? No, ještě jsme tady u vás nikdy nebyli, dobrý den. No, tak takovouhle klientelu normálně tu nemám. Podívejte, oni tady mají dokonce korunky. Myslíte, že je to ze zlata? Prosím, nešahej na tu korunku. Je ze zlata, ano. A zrovna jsem jí vyleštěla. No, to je teda pěkná nuda, když tu člověk nesmí na nic šahat. A podívejte na ty šaty, ty vypadají hrozně pěkně, ne? No to jo, ale třeba na bál, ale do školy ne. No, tak já myslím, že o těchto šatech se vůbec nemusíme ani bavit. A kolik pak stojí? No, to stojí 200 euro a ty ostatní šaty 500 a víc. Cože? Za tolik peněz si člověk může koupit spoustu jiného oblečení. No, ale mně se ty šaty opravdu hrozně líbí a já mám 200 euro. Hanko, co tady děláš? Ahojte se, no, chtěli jsme se tady podívat a něco si koupit. No to určitě, ty si tady nemůžeš vůbec nic dovolit. To určitě není v tvojí cenové kategorii. Víte vy co? Já si ty šaty vezmu. No, to je opravdu skvělá volba. A můžeme vám to i zkrátit. Proč to Hanka dělá? Teď to do školy ani nemůže oblíknout. To si chce teďka předvádět před Tesou. Hanko, pojď sem. Co se děje, Pio? Já zrovna musím platit. Ale Hanko, tady ty šaty, teď ty nemusíš být jako Tesa. Víte vy co? Nemůžu si prostě jednou koupit hezký šaty? No Hanko, ale jedny šaty, to myslím, že nic nezmění, jestli víš, co myslím. Ano, tak si to poslechněte. Hanko, ty jsi teda ale opravdu skoro jako Tesa. Je s tebou k nevydržení. Víte vy co? Já si ty šaty přece jenom nevezmu. A ty se měj, Teso. Pojďte, dětka, půjdem do nějakého jiného obchodu. Promiňte, jestli jsem vás připravila o kšeft, ale takovouhle klientelu tady jistě nechcete.